Ahoj lidi, já asi tam dalšího videa a nebude to ze hry Shakes and Fidget, bude to vyhlášení soutěže o tuhletu postavu. Tady máme nějaký, jsem tady od té doby nebyl, tak se tady jenom vyklikáme rychle. Číme, jsme projeli. Oni od nás odešli takový dobrý, no jinak bychom to dali. Takový 2 asi 140 nebo něco takovýho. Teď se podíváme do čaráku. Ty vole, epic lidi. To je dobrý, no. Ale to je jedno, ještě se podíváme sem rychle. Už je to jedno, že tady epic houby dobíjet určitě nebudu, tady jsem nikde nekoupil. Co to tady je? No, to je ten epic. Mně přišlo, že tam byl elík. Teď ještě si zkusíme podzemko. Nepadlo. Nastavíme tady hospodu. A tak to bude teda všechno a já už tady mám tohleto připravený. Tak, počkej, já se nejdřív podívám, kolik je tady komentů. Jenom tady máme 4 komenty, takže já to nebudu hledat v takovém nějakým programu, teď nevím, jak se jmenuje. Já to rovnou vyhlásím. Takhle to prostě nějak myší pojedu a na nějaký koment najedu takto, tak ten prostě to vyhraje. Takže si zavřu oči a budu počítat. 3, 2, 1, teď. 3, 2, 1, teď. Spiceman.cz. Takže můžu odpovědět. Tak, takže tohle je konec téhle soutěže, možná pozítří, nebo zítra udělám další soutěž, a takže jako abych to už ukončil teda, mějte se, tak zatím ču.